jsme tu na Minecraftu. A dneska tu natáčím let's play. A počkat, co bychom tak mohli dělat? Vypl jsem si monstra. Zapínat hráč nebudu, potom až budu mít trochu více věcí. Teď se tady snažím... Mura. To by byl hezký parkour. Dobrý. Ne, já to věděl. Tak nevadí, já se tam dostatím vytěšit. Teď budu zkusit normálně, ale to mi tež nejde, to vím. Já to produkuju. Nechci, nevadí, budu těžit tady dřevo. A dneska... co bych tady tak mohl říkat? To jak to natáčím, to už jsem vám říkal, multiplayer jsem vám taky říkal. Jo, omlouvám se, že natáčím multiplayer, ale to multiplayer... Mně se něco s tím stalo, prostě potřebuji nějaký verzi 14.1, 1a, nějaká pitomá verze. Tak já jsem si stáhl. Samozřejmě mě to úplně celý telefon zabagovala. A prostě jako... Stáhl jsem si teda tu verzi, protože třeba tam bylo 13 boj 5 a já mám 14. Já mám teďka 14 boj 1 od kamaráda Kečupa. Já mu tak říkám. Všichni mu tak říkají. Hej, to se nedá, já nevím, co mám dělat. Zavraždit se asi nemůžu. Ale jo, můžu. Že bych to skočil do vody? Tak pokusím se. Hej, to jde mě do boku, teď. Jo, já to dal. Ty boga, ale to je docela velký jump. Tak, hej. Ale natáčím to na svém starém telefonu, protože ten nový mám trochu zabagovaný právě. A s tím se mi to strašně laguje, takže si nemůžu natáčet let's play ani teďka s Táňou. Jo, zítra natočím další let's play, zítra už natočím let's play, protože už tady budeme sestřenice a koukneme se na svůj domeček, co jsem postavil sám. Táňa totiž neumí stavit domečky, protože je 6 roků. A Minecraft moc neumí, ona dělá spíš baraky z hlíny, ze dřeva a z kamene. Já jsem ho tam udělal z kamene a dodělal jsem, já mám 2 patra, Táňa má 1. Protože jsem chtěla mít 1 patro, tak má 1. A že bych udělal ještě jeden parkour. Mě to nebaví. Takže co bychom tady tak mohli dělat? Parkour už tady jsme dělali. Jo, nesmíte to nikomu říct, koukněte se na Filipový kanál a je to úplně pitomost. Ale koukněte se, je to tam docela prťá. Potřebuju vlnu. Dobře, zapnu monstra. Tady bude více vlny. Jdu ven. Vlna se po. Kde jste, vlny? Ovce. Posrané. Ale tam je ovecka. Au. Teď to neumím plavat rychlejc. Další srandu. DJ FMN. Vlna, děkuji. Ale zabíjet jsem tě fakt musel. Ale chtěl jsem, asi 2 vlnky. Další vlna. Nedostal. Už jo. Tady mám další ovci. Tři, dobré, a teď kde mám barak? Tam je dobrý. Jak to taky kousek úplně, hej. Tak, dochází mi k jídlo, to jsem si už ne. Jenom když zapnu své cheaty, tak málo jídla, teda hodně. Tak, tam je tady postilku, jsme si vyrobili. Dřevo už tady nějaké mám.
tam to chceš. Ale chtěl by to ještě nějaký železo a nějaké maso. A pes by to ještě chtěl. A jdu. Kolik já to sakra chci. Pase, pojď sem. Tak, masicko. Pojď sem. Idiote, pojď sem. Ale nechcípej ve vodě. Nechcípej ve vodě. Ty mě nebudeš poslouchat, či? No a teď se mi to tež laglo. Že jo. Jo, mě to laglo jak No hurá, už se mi to laglo. Já nemůžu chodit dopředu. Jestli mi to lagne se ve vodě, tak jsem v pěkných prkínkách. Protože já potom samozřejmě nemůžu nahoru. A co? Utopím se. A já nevím, kde jsem začal. Hej, taky štěstí, že se mi to nelaglo přitom. Hej, to se strašně... To se nedá hrát. Tak musím chodit pozadu. A já nevidím vůbec na nic. Tak jdeme zase pozadu. Ej, rychle. Počkat. Jsi tady přece ukryl, ne? Někde se tady ukryl, ne? Co to je? Lagy. Lagy. Se nemůžu otočit. Co to je? Čím má se robit? Mucho. Chcípní. Počkat, já jsem se tady přece udělal někde, ale... Tu džuznu ne? Jsem si tady jednou udělal tu džuznu přece už. A jo, já jsem ji předtím zahrabal, dobrý. Podalně jsem ji zahrabal. A jak hodně jsem ji zahrabal? Asi dost. Nebo co? Jo, už se tady vidím. Ano, tady mám to chodí. Tady tak nechám. Co udělám s hlínou? Co bys tak s ním měl udělat? Papa. Hej. Tak, papa. To je můj koš. Tak, krumpat. Tak si mohl vyrobit. Počkat, je tu bez máma. Já jsem idiot, já si vůbec na ten svět nepamatuju, jak jsem ho dlouho nehrál. Písek si potom opět na okno. Ten se tu nemůžu říct. Tak mám tu světýlko. Jo, já si udělám tu torčku. A uhlík to nepotřebuju. Potřebuju k tomu jen tohle. Třeba. Tak, ne. Tak je štěstí. Se mi to opeklo. Jedno dřevo si vezmu, proč se to dělá? Jo, 3, mám masická opecené. Já si jednu chvíli. Já. Dobré. Tak. Tam dám ty masička. Tady dám tohle. Prosím, ať to vyjde. Ne, to nevyjde. Jsem tady. Přiložil jsem do pece. A teď bych tam mohl dát potom ještě nějaké maso. Dobré. Uhlí mám, šitičky nemám. Tak, 8 torč. To mi tak akorát. Já si ještě opeču písek. Na sklo, abych měl. To si na to můžu vzít 4, ne? Přesně teďka nevím. Glasses. Já si tady udělám díry.
No počkat. Mě to přepadlo. Dobrý. Potom bych jsem si dal okýnko semka. Tak a to mě asi stačí. Ty druhé mám potom z druhé strany. To už by mohlo být aspoň 4. Dneska budu mít, takže to potom. No, mám to. Dobrý. Já se dám tady. Ať je to stylový, ať vidím dveře. Tak, to dřevo tady mám. Kolik to mám ještě celou hranice, ne? Tady mi to chybí třeba ještě. Tak, domeček je hotový. Takže to bych tak ještě mohl dělat. Jdeme zkouknout, co tam je. Tam je bez tak džungle, ne, tam není džungle. Tamhle jsou ty stromy. Jo. To jsem ale hezký dal parkour. Ne, mě to spadlo. Mě to spadlo. Ne, tam to už tak. Tak. Jestli se vám toto video líbilo, dejte odběr, komentář a like. A tak čau.